Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa a dneska jsem se rozhodla natočit video o tom, co je v mém telefonu a plánuju k tomu říct i takovou menší historii, tak já doufám, že se vám video bude líbit. Tak tohle to byl můj první iPhone 3GS, měla jsem ho po mamce, protože ona dostala bílou 4S-ku, tak mi tenhle ten starý dala. A já jsem z toho měla úplně strašnou radost, měla jsem ho od ledna 2013 tak nějak do září 2013 a nemám ho už vlastně proto, že já jsem byla nemocná před rokem, už ho nemám vlastně rok a byla jsem nemocná a byla jsem samozřejmě na mobilu, tam jsem si s někým psala a najednou mi to hlásilo, že není signál, tak jsem šla do nastavení. A tam to po mně chtělo, jakoby, že si můžu aktualizovat software, ale to jsem nechtěla, jenže já jsem na to omylem klikla. A to byla asi ta chyba, ten mobil se mi jakoby celý prostě vypnul a už s tím prostě nešlo nic dělat. Šla jsem s tím i do prodejny Apple a tam se o to fakt strašně dlouho pokoušeli to jakoby oživit, ale řekli, že to je prostě nějaký neopravitelný, takže vlastně z neznámých důvodů se rozbil asi vevnitř nějaký zkrat. Jako fakt mě to tenkrát hrozně mrzelo, protože já jsem přišla asi o 15 fotek, neměla jsem to zálohovaný, a takže mi nic nezbylo. No. Když se mi rozbil tamten, tak jsem si vzala na chvíli moji starou Nokia, která funguje a je celkem dobrá, ale já jsem byla už zvyklá prostě na ty softwary iOS, takže jsem chtěla prostě iPhona a já jsem k němu strašně, strašně těžko přišla. Je to úplně šílený na vysvětlování. A nebo jo, já se to pokusím vysvětlit. Získali jsme dva iPhony, takovýhle. Dva bílý. Jeden měl úplně rozbitý displej i tenhle ten zadní kryt, ale měl fakt výborný vnitřek, jakoby, že ten telefon fungoval, jenom měl tohle všechno rozbitý. A druhý telefon, tomu nefungoval vnitřek, ale tohle to měl úplně nedotčený. Takže z tamtoho telefonu se vyndal ten vnitřek a dal se to do toho s tím pěkným zevnějškem. A udělali mi to v opravně, platila jsem z toho ze svýho, protože to fakt nebylo moc peněz. Ten telefon fungoval dobře, jenže, ono, jak byl takovej poskládaný, tak samozřejmě nějak nevydržel extra dlouho. Měla jsem ho tak od října 2013 asi do května, června 2014. A tenhle ten se zase porouchal tak, že ono pomalu odcházelo tohle tlačítko na zamykání, občas nefungovalo i tohle, ale jednou, to bylo ve škole na obědech, mi to pořád hlásilo, není SIM, není SIMka. Ale já jsem tu SIMku v tom měla, takže jsem počkala, když jsem došla domů, tak jsem si tu SIMku vyndala, zase jsem to zandala, ale pořád to hlásilo, že tu prostě není ta SIMka, nemohlo to najít tu SIMkartu, i když ona tam byla. A zkoušela jsem to fakt úplně šíleně dlouho, jenže tu SIMku to prostě nehledalo. Já jsem ten telefon nemohla ani restartovat, protože to tlačítko už fakt vůbec nefungovalo. Fungovalo jenom občas, ale tenkrát prostě už nefungovalo. Takže jsem zase přišla o telefon, ale tenhle byl bílej a byl fakt úžasný, nádherný. No a tak jsem si místo něho vzala můj starý Samsung, který mi sloužil fakt dost dobře. Je to nějaký Samsung Galaxy Y nebo něco takového, je to dobrý mobil. A tak jsem ho měla asi měsíc, dva, ale celou tu dobu jsem si už šetřila na iPhone 5. Já si na něj šetřím už asi od podzimu loňského roku. Jsem si tak řekla, že bych se ho mohla koupit, tak jsem začala pomalu šetřit. A teďka v červenci jsem ho dostala k narozkám a to mi fakt úplně vyrazilo dech. Dostala jsem 5S-ku a já jsem se tam prostě rozbrečela. Milá Anetko, já ti přeju pocem.
Ty jo, nejlepší. Ty. Tady má kávu, ty. Tak se mi zopíral. To jde skoro na stejno. Je to červený. To je jenom krabička. A co to je za krabičkou? No to je tatínkou, jsem se kučila. Já jsem to měla jako překvapení, ale mamka použila i ty moje našetřený peníze. To mi řekla až pozdějiš. A já jsem za to neskutečně ráda, protože mám takový ten dobrý pocit, že z části jsem si na ně prostě i ušetřila a vydělala a zbytek mi přidali jako rodiče, no. Takže k narozeninám jsem dostala už zmiňovanou stříbrnou 5S-ku. Má to odemykání na dotyk, což je úplně dokonalý. No a k tomu jsem ještě dostala tenhle úžasný obal, který mi mamka koupila v Turecku, já jsem o něm nevěděla. A je to teda zatím můj jediný obal, plánuji si jich samozřejmě pořídit víc. A tady na displeji mám takový ochranný plexisklo, což je lepší jak folie, protože folie by se mohla časem odlupovat, ale tohle plexisklo je fakt dobrý, drží tam, vůbec není poznat, že tam něco je, vypadá to jak obyčejný displej a když mi to nedej bože spadne, tak jenom praskne to plexisklo a displej zůstane nedotčený. Takže to je on a teď už se můžeme konečně přesunout k tomu hlavnímu a to je, co je v něm. Tak to je ono, já se chci ještě omluvit za tenhle ten můj net, ale včera jsem se ho uloupla, takže snad to nebude nějaký moc hrozný. No, nicméně, tohle to je hlavní stránka taková, když se odemkne tlačítko na odemykání. Tenhle ten iPhone má už sluchátka ze spoda, jiný to měli ze zhora, má to tak i mamka u čtyřky. Pak to má i jiný konektor než ostatní iPhony. A tohle je kamera. A tohle je, myslím si, že na zaostřování jsme se tak s Kerry shodli. Já tam mám hlavně takový ty základní věci, jako je foťák, obrázky, kalendář, poznámky, počasí. To je strašně dobrý, protože ono, když třeba prší, tak tady prostě jsou kapičky všude a je to fakt, jak když prší. Když je vítr, tak to tam taky něco dělá. Můžete si tam nastavit, co tam všechno chcete. Já jsem si tam třeba dala tady tohle to všechno. Tady jsme byli na dovolený. Čas a teplotu v ten čas. A je to fakt dost dobrý. Midun to je v Nadžerbě. Ježiš, ty teploty, já bych to tak brala. Máte tady i západ slunce, což je fakt úplně skvělý. No, mráčky docela. A Dubaj. Já se na to vždycky tak strašně ráda koukám. Když bych tam mohla být, jo, ty teploty. To je dokonalý, ale strašně brzo tam zapadá slunce teda. Pak tady mám samozřejmě hodiny, kde je světový čas. Aha. To si taky můžete nastavit asi nějaký jakoby destinace nebo nějaký cizí města a uvidíte, kolik tam je přesně hodin. Pak samozřejmě budík. To jsou stopky. A tohle je minutka. Pak tady mezi ty základní aplikace patří mapy, videa, tam žádný nemám. Tady jsem si dala do takový jakoby přihrádky, to co nepoužívám. Což je kiosek, passbook, akcie, kompas, ten zatím jako nepotřebuju, doufám, že ho potřebovat nebudu, nerada bych se někde ztratila. Pak tady jsou připomínky, App Store, kde se vlastně stahujou všechny aplikace, tady si je najdete, tady napíšete přímo jméno, který aplikace chcete. Tady je Updates. Pak tady je iTunes Store. To nějak jako nepoužívám,
ale je to asi na písničky, filmy a takový. Pak samozřejmě nastavení, pak tady jsou hry, to jsem, přiznám se, že na to jsem ještě nějak jako extra neklikala, ale mám tam 548 bodů. Fakt? To jo, tak to nevím. Nevím. Pak mail, čekám na mail z For Fans. Pak samozřejmě telefon, kalkulačka, diktafon, tady dolů na tuhle lištu jsem si dala zprávy, kontakty, hudbu a Safari, což je takovej prohlížeč na internet, jako máte třeba Google Chrome nebo takovýhle, chápete? A je to takový nejrychlejší a je to vlastně, co hodně používám, takže zprávy, pak kontakty, když někomu volám a teďka i písničky, mám jich tam hrozně málo zatím. Pak tady na druhé stránce už mám takový ty aplikace, co jsem si stáhla, což je Viber. No dobře, FaceTime tam ještě byl, ale ten jsem se akorát přemístila semka, pak samozřejmě Facebook, Messenger, mám tady i Ask, takže jestli chcete, můžete se mě na něco zeptat, tohle to je můj jediný pravý Ask, ostatní jsou fejky a našla jsem jich docela dost. Pak Instagram, a mě můžete samozřejmě sledovat. Pak jsem si obnovila Snapchat, já jsem se ho totiž smazala, ale pak kamarád mě přemluvil, ať si ho zase stáhnu, a tak jsem si ho stáhla. Pak tu mám WhatsApp, což je vlastně převážně na zprávy, ale musím vždycky mít telefonní číslo toho člověka, abych se ho mohla i přidat na WhatsApp. A musíte mít stažený WhatsApp i vy, abych si s váma jako eventuálně mohla psát. Pak tady mám Retriku, moji oblíbenou aplikaci na fotky. Tady zrovna si můžete všimnout mě. A tady máte strašně moc efektů. A já přesto strašně ráda fotím, protože některé efekty mi dělají úplně hezky modrý oči. A mně to přijde hrozně boží. Můžete si vybrat, je těch efektů tady fakt strašně, ale strašně moc. Jsou teda placený, ale většina těch hezkých, co se mi líbí, je zadarmo, díky bohu. Tak tady mám iMovie, což je program na úpravu videí přímo takhle v telefonu. Já jsem to ještě neskoušela úplně z toho dělat video, který bych dala na YouTube. Tohle to byly zatím jen takový projekty, protože jsem si potřebovala vyzkoušet, jak to funguje. Ale je to fakt super, je to jednoduchý úplně programek. Ale tady mám další takovou složku fotografování a tam mám vlastně všelijaký aplikace, co se týká focení a fotek. Tohle je fotoeditor a mě na to nejde kliknout. Fotoeditor je fakt skvělej. Já vám ukážu, co všechno to umí, jo. Tam si vyberete jakoukoliv fotku z galerie. A tady máte efekty, rámečky, různý samolepky. Aha, to je placený. Dobrý, tak samolepky jsou placený, pak tady je orientace, že to můžete různě převrátit nebo otáčet tu fotku. Pak můžete i oříznout, můžete tam kreslit, něco napsat, můžete si s tím jakoby zlikvidovat červený oči, můžete si vybělit zuby, tohle je to něco jako retuš. Je to dobrá aplikace, fakt. Tahle se aplikace slouží na koláže a já ji používám úplně nejčastěji, protože tam si vlastně můžete udělat koláže přesně jaký chcete. Tady jenom vyberete nějaké vaše fotky a můžete si to tam poskládat úplně jak chcete, jak se vám to líbí a taky tam můžete přidat různý texty, samolepky. Hele, ono jde i video.
to nešlo před tím video, ale super, jde i video. A je to vážně bombová aplikace. Tohle to je aplikace, která taky dělá koláže, ale koláže jsou většinou z fotek a tady do toho se může přidat i video, takže budete mít koláž, budou tam fotky, ale tady bude hrát jakoby video. Skvělá aplikace. Tohle je ten na ten samý princip, co tohle. Já jsem totiž to strašně dlouho tuto aplikaci hledala, takže jsem si stáhla asi 10 aplikací na tenhle ten způsob a tyhle se mi zdály takový nejlepší, tak jsem si je nechala. Tahle aplikace taky slouží na úpravu fotek a jsou to vlastně taky koláže, kde si můžete všechno napsat. Je to hlavně na ty koláže, já tady mám hodně aplikací na ty koláže. Chcete dát na Instagram nějaký video, tak použijete tohle a tohle je v podstatě podle mě to samý. Já jsem to použila, myslím si, že asi nějak jenom jednou, takže v tom ještě nejsem tolik zběhla. Mám tady aplikaci WeHardIt, což jsou hlavně obrázky, fakt hezký obrázky, těma se můžete inspirovat. iTube, to jsem si stáhla, když jsem ještě v mobilu neměla písničky. To je podle mě něco jako YouTube. Tady si najdete jakoukoliv chcete písničku, to vám ji vyhledá, pak ji můžete vlastně olajkovat, takže tohle to jsou mý takový oblíbený, co jsem tam lajkovala a ji poslouchala. Já jsem si původně myslela, že z téhle aplikace jde stahovat přímo písničky do mobilu, protože jsem byla docela líná to připojovat k počítači, ale nejde to, takže jsem to k tomu počítači musela připojit. Ale aplikace to je dobrá. To je aplikace, kde se vyfotíte a udělá vám to starý obličej. Stala jsem se to, když jsem byla u babičky a fakt jsem se zděsila. Ono, když to uděláte čerstvě, tak ono se to normálně i hejbe. Ono to na vás mrká a je to úplně šílený. Je to fakt hrozný. Ty kráso, jestli takhle budu... Fuj, ono to i kejchá. Fuj. Další aplikace jsou zvuky. To jsem si stáhla, protože mě napadlo, že bych to mohla dávat k videu, jenže ono to nějak nejde prostě z téhle aplikace vyndat, takže to k videu dát nemůžu, ale je tady fakt strašně moc zvuku, je to 13 stránek. Mně se hrozně líbí tohle. Tady si můžete i nastavit hloubku hlasu. Je to dobrý. Dál tady mám aplikaci My Day, což je vlastně aplikace, kde si dáte nějakou událost a ono vám to odpočítává dny a mě budou všude běhat ty reklamy. To vám odpočítává dny, svátek, narosky, první školní den na střední škole, to už jakoby uplynulo a pak naše sraz s Kerry, tak ten byl před 12 dny. Pak jsem se docela nudila, tak jsem si stála osmisměrky a to není tak špatná aplikace, tam vždycky doplňujete takový slovo a když ho chcete doplnit, tak musíte všechno vyluštit a to, co vám zbyde, tak je vlastně tohle z toho doplněné slovo. Potom tady mám SMS jízdenku, což když jsem neměla nabitou open kartu, tak jsem si poslala SMSku z telefonu, abych si nemusela kupovat lístek, protože jsem třeba u sebe neměla v tu dobu drobný. A tak jsem si to jednoduše takhle poslala. A poslední tady mám složku vzdělávání, což jsem si stáhla takový aplikace kvůli angličtině. Je to dobrý, máte tam poslech, máte tam různý otázky, všelijaký vysvětlení k tomu. A je to fakt super, tak já doufám, že mi to pomůže. To je všechno. Pokud jste to dokoukali do konce, tak vám fakt gratuluju. Ještě nevím, jak to bude dlouhý, ale odhaduju, že asi hodně, ale budu se snažit. Budu se snažit. A děkuju, že jste tohle video zhlédli.
a budu se těšit u dalšího, takže ahoj.